srdečně vás oficiálně přivítám na webináři, který je nazván Podmínky pro začleňování dětí žáků cizinců ve školním roce 2023-2024 a vznikl s myšlenkou, že bychom rádi vlastně předali jednoduché shrnutí toho, jaké předpisy a v jakých mantinelech se v letošním roce budeme pohybovat při podpoře žáků dětí a žáků s odlišným mateřským jazykem. Poprosili jsme kolegy z Ministerstva školství, aby s námi na této věci spolupracovali a byli tak hodní a předali vlastně informace, které ministerstvo k tomu to vydává. Takže já poprosím pana Svatopluka Pohořelého, vedoucího oddělení základního školství, o vstup. Už se nám objevil na... Tak to je on, vážení přátelé. Tak já děkuji panu Pohořelému za to, že se s námi bude dnes tady na webináři a povede ho. A ještě vám představím kolegyni Olgu Junovou, která patří do oddělení základního vzdělávání a má na starosti veškerou agendu, která je spojená s podporou žáků s odlišným mateřským jazykem. Takže když píšete na ministerstvo nebo když dostáváte dopisy, které se tohoto týkají, tak je obvykle za nimi Olga, protože Olga je ten, kdo vlastně tu agendu spravuje fyzicky a všechny vlastně podklady i pro vás také zpracovává ve spolupráci s panem Pohořelým. Takže tímto jsem představila svoje milé kolegy, s kterými už spolupracuju dlouho a před plným nastoupeným sálem bych jim tímto ráda poděkovala, že s námi stále spolupracují a že se s námi dělí o informace, které jsou pro vás i důležité. A už předávám slovo Svatoplukovi a děkuji za prezentaci. Takže přeji všem dobré odpoledne. Já mám pro vás připravenou prezentaci, která se týká těch základních informací o začleňování dětí a žáků cizinců a žáků s odlišným mateřským jazykem do vzdělávání v tomto školním roce. O čem dnes tedy budeme hovořit? Podíváme se na změny, které platí od 1. září tohoto roku, jak v oblasti právních předpisů, tak v oblasti změny v kurikulu, to znamená rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Podíváme se i, jakým změnám došlo v metodice k zákonu Lex Ukrajina. A došlo také ke změnám v statistických výkazech, čili si probereme ty důležité změny ve vztahu ke vzdělávání žáků cizinců. Podíváme se i na podporu žáků cizinců obecně a se zvláštním jako zřetelem na cizince žáky z Ukrajiny s současnou ochranou. A jenom velmi stručně zmíním připravované změny v legislativě, které jsou plánované, které se týkají vzdělávání žáků cizinců. Tak, pojďme tedy k těm právním předpisům. V souvislosti s tím, že došlo ke změně v Lexu Ukrajina, tak došlo i ke změně některých prováděcích předpisů školského zákona. Konkrétně došlo ke změně vyhlášky číslo 250 z roku 2022 sbírky, kdy se prodloužila její platnost o jeden školní rok. Tato vyhláška změnila vyhlášku o základním vzdělávání 48 a vyhlášku o středním vzdělávání číslo 13. U těch středních škol tam byla zavedena vlastně ta jazyková příprava obdobně, jako je tomu u základních škol. A byly tam ještě nějaké další úpravy týkající se jazykové přípravy a přijímacích zkoušek. Takže u těch základních škol tam je stále zachovaná ta větší dostupnost jazykové přípravy pro případy, kdy v základní škole je alespoň 5 žáků s nárokem. V takovém případě již může být škola označena jako škola určená a mohou tam být zřizovány skupiny pro jazykovou přípravu. Je to řešení, které je dočasné právě do toho konce srpna 2024, protože původně před tou krizí na Ukrajině tam bylo počet žáků do 5, bylo nad 5 a více % žáků cizinců, teď je tam číslo 5 žáků celkově, jako minimum pro to, aby škola byla určená.
Takže tam došlo k prodloužení této možnosti a platí tato možnost i pro následující školní rok. U středních škol byla ta platnost také prodloužena a došlo tam ještě k dalším úpravám, co se týká dostupnosti jazykové přípravy, kdy ten rozsah jazykové přípravy byl změněn, prodloužen z 200 hodin na 400 hodin a nárok na jazykovou přípravu byl prodloužen z 12 měsíců na 24 měsíců po dobu 20 měsíců celkem ty jazykové přípravy. U základních škol to je nárok pro cizince, kteří jsou zde maximálně 12 měsíců, ale jazyková příprava trvá 10 měsíců. Čili to byla taková celkem jednoduchá úprava ve vyhlášce, která prodlužovala platnost těch úprav o další školní rok. Dále došlo od září tohoto roku k úpravě rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Tam došlo ke dvou změnám. Ta první spočívá v tom, že pro cizince, pouze pro žáky cizince, je možno místo druhého cizího jazyka nabídnout výuku češtiny jako druhého jazyka, pokud je to nejlepším zájmu toho nebo těch žáků. Tady se jedná o povinný předmět, to znamená, neplatí tam minimální počet žáků 7 pro předmět volitelný. Je to předmět, který má charakter druhého cizího jazyka a cizinec může zvolit místo například němčiny, francouzštiny, tu češtinu jako druhý jazyk, pokud to škola nabízí. Je to jedna změna. Nejedná se tady o ty skupiny pro jazykovou přípravu. Je to něco jiného. Není to skupina pro jazykovou přípravu, ale je to klasický druhý cizí jazyk. Ta druhá změna se týká výslovného doporučení pro využívání disponibilních hodin pro výuku češtiny jako druhého jazyka. A tady to je ta změna je určená pro všechny žáky, nejen pro žáky cizince, ale i pro žáky s českým občanstvím, kteří mají potřebu nebo mají dostatečnou znalost vyučovacího jazyka. A ta možnost spočívá ve vytvoření buď volitelného předmětu bez omezení ročníku, kdy tady vlastně je možné vytvářet skupiny libovolně napříč všemi ročníky, napříč stupni základní školy. Tato možnost tady byla i dříve, samozřejmě. V předchozím roce jste mohli vytvářet takovýto volitelný předmět. Tady jenom je to výslovně upozornění a doporučení, že takováto možnost to skutečně je a je možné využít pro všechny žáky. Pokud se podíváme podrobněji na tu úpravu rámce vzdělávacího programu, ten předmět druhý cizí jazyk, tak je dobře mít na mysli, že se nejedná o nějakou plošnou povinnost, ale je to možnost, kterou škola může, ale nemusí využít samozřejmě podle toho, jaké má žáky, jaké ty žáci mají potřeby. Týká se všech cizinců, nejenom tedy žáků s dočasnou ochranu, ale všech žáků cizinců. Zároveň se to nemůže plést nebo zaměňovat za nějaké podpůrné opatření. Ten vzdělávací obsah se nahrazuje například třeba francouzský jazyk, tím češtinou jako druhého jazyka, jako vyučovacího jazyka, bez vytváření nějakého individuálního vzdělávacího plánu, něco podobného, že není to podpůrné opatření, to klasický druhý cizí jazyk. Jako obsah vzdělávání lze využít kurikulum češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání, které je zveřejněno na našich internetových stránkách. Tu úpravu, pokud teda škola tento předmět nabízí, tak je třeba provést úpravu školního vzdělávacího programu, buď formou dodatku, nebo vydáním aktualizovaného nového ŠVP, záleží, jak jste zvyklí, jak tam máte ve škole zavedeno, je to jedno. A ta úprava není v každém případě pro všechny školy, ale jenom v případě, že zavádíte možnost volby toho, čili češtiny jako druhého jazyka. Jedná se, jak jsem říkal, tady o běžný předmět, ze kterého jsou žáci hodnoceni na vysvědčení, zase buď slovně nebo známku, podle toho, jak máte systém hodnocení zaveden. A pokud se jedná o financování té výuky, tak je samozřejmě financována z limitů, v rámci limitů PH Max, stejně jako jakýkoliv jiný povinný předmět.
Opět připomínám, že nejde o jazykovou přípravu, která je financována z rezervy krajského úřadu a odehrává se pouze na určených školách a stojí mimo školní vzdělávací program, mimo RVP, ZV. Tady se jedná o klasický povinný předmět a žák si zvolí tu češtinu jako druhý jazyk, pokud tedy škola to nabízí a žák má o něj zájem. Z toho také vyplývá, že ty požadavky na kvalifikaci vyučujícího jsou úplně stejné jako pro všechny ostatní předměty. Zároveň s touto změnou souvisí i to, že bude odstraněna kontrolní vazba z výkazů, statických výkazů, kdy doposud tato možnost nebyla a nemohli jste nabízet pro cizince češtinu. Teď ta kontrolní vazba byla odstraněna, protože ta možnost výuky češtiny tady je. Tak, tolik tedy k úpravě rámcového vzdělávacího programu. Říkal jsem, že byla aktualizována metodika KLEX Ukrajina také od 1. září 2023, kde ta změna spočívá v tom, že se doporučuje úprava vzdělávacího obsahu jenom žákům s dočasnou ochranou v té adaptační fázi, to znamená těm žákům, kteří jsou na území České republiky nebo respektive vzdělávají se v základní škole méně než jeden rok. U těch ostatních žáků, co už jsou tu déle, tak je právě žádoucí, aby se již plně zapojovali do běžné výuky, plně v souladu s RVP, protože už dostali postupně průběžně patřičnou podporu ve svém vzdělávání a již je potřeba je integrovat do běžných tříd a ten obsah vzdělávání vlastně vést tak, jak je u ostatních žáků. Tak, příbližší informace jsou na uvedených internetových stránkách, kde ten komentář k tomu KLEX Ukrajina je průběžně aktualizován. To upřesnění ke školnímu roku 2023-2024 je zvýrazněno modře, čili tam to, co platí, co je aktualizováno a to se týká právě toho doporučení pro už zařazování těchto žáků do běžného vzdělávání bez nějakých větších úprav školního vzdělávacího programu, který byl tedy upraven na základě té dosavadní verze KLEX Ukrajina. Zmiňoval jsem, že se došlo k úpravám statistických výkazů, kde došlo ke třem změnám, rozdělená ve třech tématech, ke každému se zmíním ještě o něco podrobněji. Byly doplněny nové položky ve vztahu k jazykové přípravě žáků cizinců. Byla doplněna informace, zda se cizinci mají nárok na jazykovou přípravu a zda se jí účastní. A také byla doplněna celá nový údaj a to, zda žák má nebo nemá dostatečnou znalost vyučovacího jazyka. A tato informace bude uváděna u všech žáků. Tak pojďme se ještě podívat na podrobnosti k těmto úpravám ve výkazech. Tak tady u toho výkazu, kde se rozdělují žáci podle státního občanství, respektive tyto údaje ten systém bere z matriky a sestavuje to těchto přehledových tabulek, tak u každého žáka jsou doplněny tři sloupečky. Sloupeček číslo 8, to je ta dostatečná znalost vyučovacího jazyka, a sloupeček 9, kde se uvádí, zda ten žák má nárok na jazykovou přípravu, to znamená, jedná se o cizince, který plní docházku méně než 12 měsíců, ten jeden školní rok, nebo respektive jeden rok. Tento údaj se vyplňuje pouze u cizinců, proto u žáků s českým občanstvím je tam už předpřipraven křížek, či u něj se tento údaj neuvádí, či vyplňuje se pouze u cizinců. Dále byl doplněn další sloupeček číslo 10, týkající se jazykové přípravy, a tam se uvádí údaj, kolik žáků, za ten konkrétní žák, pak se to sčítne přes všechny žáky ve třídě a ve škole, zase účastní jazykové přípravy, buď v penové nebo v určené škole. Tento údaj se týká všech žáků, protože jazykové přípravy se mohou
zúčastnit jak žáci s nárokem, ti to mají jako na to nárok, tak i ostatní žáci, pokud už tam taková skupina je a nenaruší to kvalitu vzdělávání v této skupině pro jazykovou přípravu. Že to jsou tři nové údaje, které jsou doplněny a budou sbírány tedy k tomu datumu 30.9. v tomto školním roce a najdete je tedy v systému, kde uvádíte údaje do matriky žáků. Dále byla provedena změna ve výkazu o ředitelství škol v R13. Ta je určena jenom pro, budou vyplňovat tyto údaje pouze školy určené krajským úřadem pro jazykovou přípravu žáků cizinců. A tam jsou dva údaje dvojího typu, jednak údaje k 30. září, či aktuální údaj ke datumu sběru dat. A pak je tam údaj souhrný zpětně za předchozí školní rok, či v tomto případě za rok 2022-2023, kde sbíráme jednak údaje o tom, kolik žáků se celkem účastnilo jazykové přípravy a kolik z nich je vlastních žáků té kmenové školy a kolik je skupin žáků pro jazykovou přípravu a kolik je skupin distančních. Podobně se to zjišťuje i v tom aktuálním stavu. Čili vždycky budeme mít k dispozici souhrnné údaje za předchozí školní rok a aktuální stav ke 30. září. Je to, jak říkám, určeno pouze pro žáky cizince. Nejedná se o, do těch žáků se nepočítají žáci s českým občanstvím, pouze žáci cizinci a týká se pouze určených škol. Tak pokud se podíváme, co to tady znamená ten nový údaj o nedostatečné znalosti vyučovacího jazyka. Důležitá je definice, co to, jaký vlastně ten žák je, když nemá, nebo když má nedostatečnou znalost vyučovacího jazyka. Jedná se o žáka, který nemá ani základní jazykové, řečové a komunikativní dovednosti v českém jazyce odpovídající jeho věku. Taková základní jednoduchá definice, která je uvedena v metodických pokynech vyplňování jednotlivých výkazů. A dále máme ještě, měním se později za chvilku podrobnější metodiku na webových stránkách. To znamená, takovýto žák, který má dostatečnou znalost vyučovacího jazyka, tak nerozumí většině slov a běžně užívaným výrazům v jeho prostředí, není schopen porozumět tomu, co učitel po něm chce, běžné pokyny, běžné výrazy. Naopak on sám nedokáže vyjádřit ani základní myšlenku v českém jazyce, ale pozor, to neporozumění nebo ta jeho neschopnost vyjádřit základní myšlenku v češtině neplyne primárně z nějakého zdravotního znevýhodnění žáka, nějaké logopedické vady nebo nějaké mentální postižení nebo něčeho podobného. Ten důvod je pouze ten, že nezná, neumí český jazyk. Nejsou tam žádné jiné zdravotní nebo jiné důvody. Čili opravdu se jedná o to základní minimum pro komunikaci žáka s učitelem, aby mohlo dojít k jeho vzdělávání. Jak posoudit, zda tedy žák má nebo nemá dostatečnou znalost vyučovacího jazyka? Připomínám tedy, že se to týká všech žáků, nejenom žáků cizinců. Tento údaj bude uveden u všech žáků. A je to údaj typu má nebo nemá. Není tam žádná škála, ale je to údaj buď ano, anebo ne. U těch žáků, kteří nejsou nově příchozí, čili už škola je vzdělává, tak zřejmě ta škola už umí zpravidla posoudit bez nějakého dalšího šetření nebo rozhovoru, zda ten žák má nebo nemá znalost vyučovacího jazyka. Ale u těch žáků nových, kde samozřejmě ta škola ještě nezná nebo se s tím seznamuje v těch prvních týdnech, tak doporučujeme provést nějaký krátký, několikaminutový zjišťovací rozhovor v nějakém neformálním prostředí. A jakým způsobem ten rozhovor vést, tak tomu slouží podpůrný materiál, který je k dispozici na webových stránkách, který je tam připraven, který uvádí, jaká témata je možné zvolit, jaké by měly být odpovědi
nejen co se týká správnosti, ale co se týká třeba toho rozsahu, jak posoudit zde, zda ten žák má nebo nemá znalost vyučovacího jazyka. Nejde tady primárně o správnost těch reakcí žáka, ale o to, zda učitel žákovi rozumí, a naopak zda žák rozumí učiteli. Pokud tomu tak není, tak potom ten žák nemá tu základní znalost češtiny a škola tady ten výkazek a matrice označí jako žáka s dostatečnou znalostí vyučovacího jazyka. Zatím tedy toto zjišťování je bez jaké přímé návaznosti na podporu poskytovanou tomu žákovi nebo na finanční podporu pro školu. Jedná se skutečně o mapující zjišťování, jaký je podíl těchto žáků ve škole a jaký je vývoj počtu žáků v čase. Protože zatím jsme zjišťovali pouze ten fakt, řekněme, úřední, jestli ten žák je cizinec nebo není cizinec, ale to zase úplně tak přesně neodpovídá. Neporozponduje s tím, jakou má potřebu pro podporu ve vyučovacím jazyku. Či tady tato informace bude nějakým způsobem mít větší vypovědící hodnotu o tom, jaká je potřeba ve školách. A bude to informace o tom, kolik vlastně máme žáků, kteří mají české občanství a zároveň mají nedostatečnou znalost vyučovacího jazyka, což jsme doposud nějak zjišťovali a ty údaje máme možná zprostředkovaně od jiných organizací. Tak, pokud se týká o podporu cizinců obecně, tak samozřejmě stále platí nároková jazyková příprava v mateřské škole, v základní škole a ve střední škole. To jsou ty třídy pro jazykovou přípravu, kdy na těch základních a středních školách se jedná o školy určené krajským úřadem. Příprava je financována z rezervy krajského úřadu. Jsou tam ve vyhláškách prováděcích nějaká pravidla pro to, kdy může vzniknout tří skupina pro jazykovou přípravu, počty žáků a podobné záležitosti. U mateřských škol pokračuje jazyková příprava v rámci školního vzdělávacího programu podle rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, kde vznikají skupiny pro jazykovou přípravu při 4 a více dětech v té mateřské škole. Výuka je, nebo příprava je financována v rámci PH Maxu, kdy tam je na každou skupinu 1 hodina PH Max týdně navíc. Nově mají školy možnost upravit rámcový vzdělávací program, respektive ne upravit, ale doplnit o ten úpravu ve druhém cizím jazyku, či nahradit ho obsahem češtiny jako druhého jazyka. A je tam možnost vytvářet volitelné předměty napříč ročníky, napříč třídami. Zároveň poskytuje Národní pedagogický institut své aktivity, co se týká podpory vzdělávání cizinců, překlady, tlumočení a další záležitosti. Tady nechávám prostor kolegyni Smolové Závorové, aby případně další informace. Je možné využívat pedagogickou intervenci jako první stupeň podpůrného opatření. Případně je to nutné a důvodněné, tak na základě diagnostiky ve školském poradenském zařízení je možné poskytovat žákům podpůrná opatření jako všem ostatním. Pokud se týká nějakou úpravu, která je spojená s žáky z Ukrajiny, tak mohou samozřejmě využívat všechno tu podporu, která je určena obecně pro žáky cizince, plus ještě navíc škola může upravit obsah vzdělávání teď od září s důrazem pouze na žáky v té adaptační fázi, to znamená, že jsou v České republice do 1 roku, respektive dochází do základní školy po dobu 1 roku. Ta úprava může být i rozdílná od toho, co říká rámcový vzdělávací program, ale tím komentářem, jak jsou Ukrajinci o něm hovořil, tak to směřujeme pouze k těm žákům v té adaptační fázi. Jsou samozřejmě nějaké další úlevy u změny u přijímacího řízení na střední školy, které jsou také popsané podrobně v tom komentáři k lexu Ukrajina. A bude pokračovat
podpora pozic ukrajinských asistentů pedagoga i na období do konce tohoto kalendářního roku, čili od září do prosince 2023. Ve všech typech škol, ve kterých ta podpora byla doposud, to znamená mateřských, základních, středních škol a konzervatořích zřizovaných krajem, obcí nebo svazkem obcí, s výjimkou škol při zdravotnických zařízeních. Všechny školy již byly toho typu, který to podporu má využít, byly obeslány datovou schránku dopisem. Bude probíhat zase mimořádný sběr dat, tak jak tomu bylo v předchozím období, od 18. září do 22. září, kdy školy zase velmi jednoduše vykáží počty ukrajinských žáků s dočasnou ochranou a tím projeví zájem o finanční prostředky, stejně jako tomu bylo minule. Týká se to pouze těch tříd, kde je méně jak 50% žáků cizinců. Podmínky pro financování i ty objemy limitu pedagogických pracovníků, limit zaměstnanců je stejný jako v tom předchozím období, to znamená, ta podpora navazuje za stejných podmínek, není potřeba žádné další žádosti a je to naplánováno tak, že ty finanční prostředky školy obdrží nejpozději do konce listopadu, zase prostřednictvím krajského úřadu, tak jak to bylo doposud. A trvá také samozřejmě podmínka to využití finančních prostředků, o tom informovat zase pouze elektronicky v tom systému sběru dat, tak jak tomu bylo doposud. Na webu jsme zveřejnili, na edu.cz jsme zveřejnili opět orientační kalkulačku, takže škola si může spočítat dopředu, jaké finanční prostředky může obdržet a jaký k tomu obdrží i limit pedagogických pracovníků, včetně jeho přepočtu na konkrétní měsíční úvazky. Takže prosím, nezapomeňte, kdo máte zájem o asistenta ukrajinského v tom termínu od 18. pondělí do pátku 22. vyplnit mimořádné sběru dat příslušné údaje a nezapomeňte tyto údaje odeslat, tlačítkem odeslat, aby se dostali do toho centrálního úložiště a mohli jsme vyhodnotit a posledky vám poskytnout. Tak, poslední téma připravované úpravy právních předpisů. Připravuje se opět novelizace Lex Ukrajina, která reaguje na aktuální situaci. Situace momentálně je v mezirezortním připomínku nebo po mezirezortním připomínkovém řízení a vypořádávají se připomínky. Co asi je tam takový to nejhlavnější, tak co se týká školství, tak že se k září až 24 ukončuje platnost některých výjimek přijatých v tom počátku v roce 22 na podporu ukrajinských žáků dočasnou ochranou. Ruší se možnost vyhlašování zvláštního zápisu do prvních ročníků a do mateřských škol. Ruší se možnost vytvářet samostatné třídy pro jenom z ukrajinských žáků a také se ruší možnost upravovat obsah vzdělávání a výjimka pro pedagogy, kteří vyučují ukrajinské třídy nebo ukrajinské žáky, že ta výjimka z vzdělání v českém jazyce. Na druhou stranu je část výjimek bude ale stále zachována, ale to bude pro držitele dočasné ochrany, kteří jsou tady do období jednoho roku. Podobně to souvisí i s tou současnou situací, kdy ty úpravy RVP směřujeme pouze naproti nově příchozí a už nikoliv a nesměřujeme do těch žáků, kteří jsou tady už delší dobu a mají už tu adaptační fázi za sebou. Vedle toho se novelizuje se připravenost do školského zákona, který momentálně je před projednáváním vlády. To bylo to pozastaveno, protože tam jsou tam některá místa, která je ještě třeba prodiskutovat. A co se týká žáků cizinců, tak se tam rozšiřuje nárok na některé úlevy, některé úpravy u jednotné přijímací zkoušky z českého jazyka i pro další osoby. Tam uzná kombinace doby pobytu v zahraničí a vzdělávání v českých nebo v zahraničních školách a tam tedy probíhá spolovací proces. Předpokládáme, že by to mohlo být účinné v září příštího roku, v září 2024. Samozřejmě až
vejde v platnost, tak budou školám poskytnuty detailní informace zase zveřejněním a datovou schránkou s nějakým vysvětlením a s nějakým komentářem. Tak to je z mé strany momentálně. Děkuji za pozornost a máte prostor k dotazům. Já děkuji za prezentaci a za rychlý sled jednoduše zpracovaných informací. Slíbili jsme v chatu prezentaci všem účastníkům tak, aby ty informace měly vlastně ještě napsané a mohli se k tomu vracet. Takže ty prezentaci po domluvě s paní Junovou pošleme. A s tím, chceme že poděkovat, to je úžasné, to chceme poděkovat, to je fajn, že to člověk zpětně se může vrátit. Děkujem. Zpětná vazba je vždycky báječná, jako hlavně ta pozitivní, to nebejvá často, takže klidně jako já jsem, no to je jedno, chválit je vždycky fajn. Tak dávám tedy prostor k kladení dotazů, aby jsme v tom měli trošku pořádek, tak vás poprosím, abyste zvedli ručičku, protože já budu dávat tak, jak se budete hlásit vám slovo a pořadí bude podle toho, jak jste se přihlásili časově. Takže Dana Horinová má slovo, prosím. Dobrý den, zdravím z České Lípy. Mám dotaz. Dnešní návštěva určené školy pro cizince, tak se mě paní zástupkyně ptala, jak je to s dětmi cizinci, kteří jsou narozeni v České republice, že údajně matrika je vyhazuje, že už je nemohou zařadit do jazykové přípravy. No tak jazyková příprava je nárokově určená pro cizince. Tak jestli ten žák je cizinec nebo není, tak to je zřejmé asi z rodného listu nebo z nějakého dokladu. Pokud má dvojí občanství, tak... Ne, má jedno občanství, mongolské občanství. No. A tady to komplikuje to, že oni v jednom roce většinou to dítě odváží do Mongolska a přivezou většinou v předškolním věku zpátky. Mm-hmm. Ale ono jim z toho pak už jakoby vypadává, že jo? A teď protože je tady třeba rok a půl z čeho a česky vypadne? Nemluví. Teď úplně nevím, z čeho vypadne. Údajně z té matriky, že nemohou na něj postavit tu skupinu té jazykové přípravy. Nerozumím tomu úplně, to já nevím, co se děje v matrice. Myslíte jako matrice, ne školní, ale... V té vykazovací pro ministerstvo. Že tam je nějaký nový metodický pokyn údajně. Já nevím, já do toho nevidím. Nevím, opravdu neví, to asi potom možná dotaz na kolegy ze statistiky, ale podle mého názoru to dítě buď cizinec je, anebo prostě není, a když je, tak má nárok na takovou přípravu. Tečka. A je jedno, kde je narozen. To je úplně jedno. Tak, tam to asi je, jakou má státní příslušnost. Buď mongolskou. Cizinec, tak v tom případě má nárok na mateřské škole na jazykovou přípravu vždycky, tam to není žádným rokem pobytu. A v základní škole má nárok na jazykovou přípravu, pokud... Je tu méně než 12 měsíců. Ne, pokud plní docházku méně než 12 měsíců, tam to není o pobytu, ale o tom, jak dlouho je v základní škole. Čili pokud nastupuje, je to malé dítě do první třídy, tak celý první ročník samozřejmě. Celý první ročník, výborně. Děkuju za to upřesnění. Mm-hmm. Tak, děkujem za odpověď. Paní učitelka Lipertová, máte slovo. Slyšíte nás? Paní Michaela Lipertová. Už se slyšíme, dobrý den. Jo, dobrý den, zdravím. Tak, mám dotaz ohledně určené školy. Jsme určená škola, máme 8 dětí, které mají nárok na tu podporu, jazykovou přípravu, ale jenom 4 rodiče z nich dali souhlas. Ostatní to chtějí řešit asi nějakým jiným způsobem. Nebo jsou to děti prvňáci, kdy ta podpora vlastně pro ně není potřebná. Ptám se, když jsem vyplňovala žádost o finance na práci s těmito žáky, budeme mít jednu skupinu, do které budou chodit 4 žáci. Dostaneme tu finanční podporu nebo ne, když je tam vlastně 5 žáků. Mám jich 8, ale docházet bude jenom 4. Ostatní si nepřejí. No, musí v té skupině být ty žáci, ten minimální počet. Ne, kolik jakoby teoreticky má nárok, ale aby do té skupiny chodili. Aspoň začali chodit. Teda, aspoň. No, chodit budou určitě ty 4 žáci, kteří podepsali ten souhlas.
že tu skupinu vytvořím, bude tam více jak dva žáci, ale jde mi o to, když jsem vyplňovala tu žádost, tak tam je, kolik dětí se bude účastnit. A napsala jsem 4, protože jsem měla už ten souhlas od 4 dětí a ne od těch 8, kteří tam padají. V té žádosti mi chyběla vlastně jakoby řádek, kolik máte žáků s nárokem, tam bych psala 8, kolik dětí skutečně dalo souhlas a bude chodit, tam bych dala tu 4. Ale protože tam chyběl ten dotaz na to, kolik má nárok, dala jsem rovnou 4. No to je podstatné. Jestli toho můžu vstoupit, to je úplně ano. Jedno, protože se financuje skupina a je úplně jedno, tam je podmínka, že tam musí být ve skupině alespoň 2 žáci s nárokem. To znamená, že je pro financování úplně jedno, jestli jsou tam 4 nebo 8. Jo, to jako z hlediska financování z rezervy krajského úřadu na to nemá vliv. Takže můžu čekat, že ty peníze na to přijdou. Ano. Děkuju. Tak, děkuji za odpovědi i paní Junové z ministerstva. Tak, máme další dotaz paní Helena a bohužel tady není příjmení. Brožovská, zdravím, Halko. A zdravím ostatní. Já jsem se nechtěla vypisovat, ale teď právě chci jsem před řečnice, před dotaznice, to vlastně už našťouchla. Tadyhle jsme se dověděli, že v ZŠ má být skupina pro jazykovou přípravu otevřená s počtem minimálně 5 žáků s nárokem. Teď tady paní Junová řekla 2 žáci. A jak to tedy je? 2, 5, tam mě ten počet nějak nesouhlasí. Tak my máme teda na škole 2 s nárokem. To znamená, že jsou vlastně méně než 12 měsíců. Takže můžu otevřít skupinu? Já bych teda do ní ráda přiřadila ještě i ty, co jsou tady třeba 14 měsíců, 18 měsíců, protože v té češtině jim ta konverzace, ta jazykovka prostě opravdu pomáhá. Mám zpětnou vazbu od kolegyň z češtiny. Tak se chci zeptat 2, 5, 4, ty žáci mi tam nějak nesedí, protože pan Povolný říkal, měl tam v prezentaci vzš 5 žáků s nárokem, ale v metodice, a potvrdila to teďko paní Junová, zazněly 2 žáci. Já to jenom upřesním, jak to bylo myšleno. Jedná se o 2 věci. Ano. První věc je, kdy se stane základní škola školou určenou pro jazykovou přípravu. Tou se stane v případě, že splní kritéria, která stanovuje vyhláška, což je těch 5% cizinců a podobně. Teď my nově pro tento školní rok umožňujeme, aby těch škol bylo více, to znamená určenou školou se mimo ty školy, o kterých mluví vyhláška, může stát i škola, která má minimálně 5 žáků s nárokem, pokud má proto personální a materiální podmínky a pokud požádá krajský úřad. Už tomu rozumím. Ale pokud se paní před vámi s těma 4 a 8 žáky ptala v případě, že ale oni nejsou určenou školou, tak samozřejmě to je trošičku něco jiného, ale to ona neupřesnila, že nejsou školou určenou, řešila se jenom skupina. Jo? Takže skutečně pro vznik skupiny v určené škole je potřeba, aby tam byly alespoň 2 žáci s nárokem, ale pro to určení školy mimo kritéria stanovená vyhláškou je potřeba 5 žáků s nárokem. To jsou jakoby 2 rozdílné věci. A nebylo upřesněno předtím, jestli se jedná o školu určenou nebo ne, takže proto jsem takhle odpovídala automaticky, že jde o školu určenou. Tak už tomu rozumím a už je mi to jasné. Děkuji mnohokrát, přeji hezký den. Já si myslím, že se jedná o školu Základní škola Mikulova a myslím si, že je určená, je určenou školou, že říkala paní učitelka Lipertová, že je určenou školou. Tak v tom případě stačí 2 žáci s nárokem, jo, protože figuruje na seznamu určených škol a není toto určování školy nad rámec kritérií, která jsou ve vyhlášce. Děkuju. Váječný přesnění. Tak, dáme další slovo. Paní Adéla Nosková. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat. Máme situaci ve škole, že tam máme několik dětí ukrajinských, kteří chodí k nám do školy a zároveň se
odpoledne vzdělávají distančně v ukrajinských školách. A jako je mi jasné, že to pro ně je velice obtížné zvládat jakž takž výuku naši a ještě se věnovat té škole ukrajinské. Jejich rodiče mají v plánu se vrátit na Ukrajinu. A tak bych se chtěla zeptat, jestli náhodou ministerstvo nepřipravuje nějakou úpravu nebo nějakou změnu, že pokud, i když ty děti žijou tady na území České republiky, jestli by nemuseli chodit k nám do školy, ale věnovali se jenom tomu vzdělávání ukrajinskému. Jestli náhodou se o tom neuvažuje. No, pokud tím, tak se o takovém věci se neuvažuje. Ne. Přednost má povinná školní docházka v České republice a pokud žák samozřejmě stíhá ještě nějakou odpolední online výuku, tak proč ne? Ale neuvažujeme o tom, že bychom je osvobozovali nebo nějakým způsobem uvolňovali z povinné školní docházky z důvodu toho, že se učí ještě online z nějaké ukrajinské školy. Dobře. Děkuji za informaci. Já děkuji za informaci. Já bych dodala, že my v Národním pedagogickém institutu se setkáváme ještě s tím, nebo hovoříme ještě o tom, že ta povinná školní docházka je jedním ze základních integračních jaksi nástrojů pro to, aby ty děti mohly v České republice i dále fungovat. Takže opravdu je i s ohledem na integraci jejich žádoucí, aby do té školy chodili, do té české. Tak to jenom doplním, protože mi přijde důležitý i tento pohled, který doplňuje ten ministerský. Tak, dáme slovo paní Adéla Nusková se teď ptala, že jo? Vy jste se ptala. Se omlouvám. Tak, dáme slovo paní Ludmile Kuříkové. Dobrý den, já zdravím z Trutnova a chci se prosím zeptat. Pravidla hodnocení pro žáky z Ukrajiny, kteří jsou ještě v té adaptační fázi, tak platí stále stejně. To znamená, že oni využívají jazykovou přípravu, podporu, češtinu pro cizince, v době výuky a když v rámci těch 3 hodin, které mají v týdnu, třeba jsou 2 hodiny, bohužel, tak to v rozvrhu vyšlo 2 hodiny tělocviku, tak ten tělocvik bude nehodnocen po letí. Je to tak, že pokud se žák účastní jazykové přípravy, tak je z výuky těch předmětů, které jakoby zameška, nebo neúčastní se, tak je uvolněn. Taky uvolněn, z výuky uvolněn. Je to termín, který používá školský zákon a proto jsme použili i tady, abychom zavadili něco dalšího, čili on je uvolněn. A pokud to náhodou vyjde tak, teda, že přijde o 2 hodiny tělesné výchovy a máte asi jenom 2 hodiny tělesné výchovy, asi nemáte 3, máte jenom 2, tak v tom případě na vysvědčení je napsáno uvolněn. Protože nemůže být nehodnocen, přenehodnocen je v případě, že se výuky neúčastní z nějakého důvodu nemocný nebo něco takového a škola nemá dostatek podkladů pro hodnocení. A pak je náhradní termín pro hodnocení by musel být. Tady to je jiný případ, on je z výuky uvolněn a proto je napsáno slovo uvolněn, ale vlastně se to nepočítá ten předmět do celkového hodnocení a do dalších věcí. Ano, tak děkuji. A pak ještě druhý dotaz, nevím, jestli to je velký problém, ale my letos z personálních důvodů jsme nemohli nabídnout více skupin, přestože jsme školou určenou pro děti, kteří tady jsou méně než 1 rok, ale brali jsme to jako školní rok, že jsme tam zařadili děti do té jazykové přípravy, které jsou tady méně než školní rok, ne těch 12 měsíců jako... Si mi rozumíte. Oni se vzdělávali 10 měsíců v loňském školním roce u nás, takže by teoreticky ještě měli mít nárok, ale my nemáme na to lidi. Tak jestli to je nějaký problém, nebo jestli nebo musíme doporučit teda školu tady jinou ve městě, která je určenou. Asi bych doporučil ještě jinou školu, pokud to skutečně není možné zajistit vašimi silami, tak určitě doporučit jinou blízkou určenou školu. Aha, dobře. Tak jo, děkuji. Já jenom ještě upřesním, že ten nárok
až 200 hodin výuky českého jazyka se vztahuje k tomu danému žákovi. To znamená, pokud on má tu potřebu, tak ten jeho nárok těch 200 hodin by mu měl být poskytnut. Jo? A pokud teda škola to nemůže zajistit, tak jak zaznělo, případně po dohodě s jinou školou. Děkuji za doplnění, Olze. Tak, Nikola Jančíková, máte slovo. Dobrý den, já všechny zdravím. Já bych se prosím chtěla zeptat. Nám na matrice háže u žáků s azylovým pobytem, že jim skončil azylový pobyt. A my nevíme, jestli máme, jestli oni třeba už dostali nějaký doklad o prodloužení a jenom si ho máme od nich vyžádat. A nebo za to máme nějak řešit. Matriku, myslíte školskou matriku? Ano. Nevím, abych se pravdu, nevím. Zjistíme u kolegů z matriky, z rejstříku a ze statistiky tedy. Nevím, ale v každém případě jako u základního vzdělávání u povinné docházky jedno, jaký je status toho pobytu žáka. Tam prostě on má tu povinnost plnit tak jako tak, ať je azylant nebo má jiný statut v cizince. Takže to je jako jasné, ale co tam háže matrika, nějakou chybu nebo nechybu, opravdu to vám jsem schopen říct, to nevím. Dobře, tak moc děkuju. Tam vždycky je uvedený kontakt při vyplňování těch výkazů, na koho se případně můžete obrátit, když vám tam vyskakují nějaké chyby, takže ideálně napsat tam a poradit se, co s tím. Děkuji. Děkujeme za doplnění. Tak, Lenka Hůrková, máte slovo. Tak nás možná neslyší, nebo... Tak já bych tady ještě přečetla jeden dotaz z chatu. Hezký den, prosím o informaci, která se týká délky podpory. Škola by mohla otevřít skupinu, je určenou školou a má v tuto chvíli dva žáky cizince, kteří v minulém roce nevyčerpali celou jazykovou podporu jen asi v délce 7 měsíců. V tomto školním roce by tedy škola mohla otevřít novou skupinu, ale ta bude muset skončit po 5 měsících, pokud nepřijdou noví žáci. Je to tak správně? Ano. Skutečně, tak paní Vegrichtová, je to tak správně. Ta skupina samozřejmě Děkuji. Po vyčerpání podpory časové Děkuji. Dotace těch žáků prostě zaniká, no, když nepřijdou další cizinci. Je to tak, no. Dobře, děkuji za odpověď. Jenom zase ještě upřesním, že se to ale neváže na délku měsíců té podpory, ale na počet hodin, jo? Takže rozhodující je počet hodin, který vyčerpali ti žáci, ne, jestli jo. to bylo, což asi tak je, jenom jako, aby tam, to bylo... Tady šlo o to, že já jsem to špatně napsala, těch 7 měsíců je délka, kdy jsou vlastně v té povinné školní docházce tady v České republice, takže jo. v podstatě za 5 měsíců už tu budou déle než 12 měsíců. Aha, tak to je něco jiného, ale to si myslím, že je něco jiného, protože... Na začátek té podpory, na tu podporu má nárok žák, který je v České republice, ne, který plní povinnou školní docházku méně jak 12 měsíců. Mm-hmm. Čili chodí do školy 12 měsíců. Jasné, že když to bude žák, který sem přijde, no, To znamená, že ta podpora mu nebyla poskytnuta hned, až později. Je to tak? Tady, ne, přišel právě před těmi 7 měsíci, je tady 7 měsíců, v těch 7 měsících už čerpal v předchozím školním roce nějakou jazykovou podporu, nevyčerpal 200 hodin, to znamená, od září by mohli pokračovat ti dva žáčci, dočerpávat dál, ale někdy prostě, já nevím, za 5 měsíců, to znamená někdy v lednu, v únoru, už dosáhnou těch 12 měsíců. To znamená, jestli i ten konec těch 200 hodin musí být v těch 12 měsících povinné školní docházky, když to tak řeknu. Jo, takhle. No to podle mě nemusí. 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 Tam jde o to, že on musí být vyčerpán po dobu 10 měsíců. Od zahájení.
A je tam už jedno, jak dlouho ten žáček je. Jo, to znamená, i kdyby se třeba v 11. plnil by tady povinnou školní docházku 11 měsíců, v 11. měsíci by se rodič rozhodl, že teda chce bezplatnou jazykovou přípravu, tak on by v 11. měsíci mohl nastoupit a čerpat po dobu 10 měsíců 200 hodin. Ano, teoreticky no. Ano, ale asi ano. Prakticky... Jasně, to bylo do extrému, jo, jenom no. ať jo, že... Jo. Mm-hmm. Takže je to jenom pro ten nárok, jenom pro tu pro ten samotný začátek, zda vůbec se může do jazykové podpory nárokově začlenit. Mm-hmm. Ale pak ten rozsah a ta délka už je dána těmi max 200 hodin po dobu max 10 měsíců. 10 měsíců. Mm-hmm. Super, dobře, tak jo, děkuju moc. Tak, my děkujeme za otázku i odpovědi. Tak, hlásí se paní Lenka Hůrková a já vás poprosím, vypíšete i do chatu dotazy, klidně se přihlašte a řekněte je, protože aby všichni vlastně slyšeli, na co se ptáte, protože když potom my odpovídáme do chatu, tak vy vlastně nemáte časy číst chat a ještě poslouchat odpovědi třeba pana Pohořelého, tak možná je lepší, když se prostě zeptáte, ale je to samozřejmě na vás. Tak, Lenka Hůrková, máte slovo. Nic? Ne. Tak dáme slovo paní Emi Poláškové. A Lenka Hůrková. Hovoří? Ne, já jsem paní Polášková z Veltrus, já volám, mluvím. A chtěla bych se zeptat, máme nově ukrajinské děti, které k nám nastoupily v září, nejsme škola určena, jo? Teď jsme z Veltrus, je to asi 30 kilometrů od Prahy a nejbližší školy určené jsou v Praze. Nejmladší ten ukrajinský žák chodí do 3. ročníku, další do 6., do 7. Teď jsme ztratili asi kontakt. Haló? Slyšíme se? Jo, teď už se zase slyšíme. Jo, dobře. Jo, můj dotaz jako kdyby zní, když je nejbližší škola určená až jako v Praze, že ve Středočeském kraji jsem na internetu nenašla v seznamu škol určených, jak to jako v reálu zrealizovat s takovým malým dítětem? No, je tady ještě možnost podle paragrafu 10, odstavec 5, vyhlášky 48, že na žádost školy může ve výjimečných případech krajský úřad ve spolupráci se zřizovatelem zařadit na seznam určených škol školu, která nesplňuje podmínky pro odstavce 1 a 2, to znamená ty počty. Čili i když ty počty nemáte, ty minimální, tak po dohodě se zřizovatelem a souhlasí krajský úřad, můžete být i vy školou určenou. Jo, my nemáme personální a už vůbec nemáme jako kdyby prostorové místnosti. U nás se učí i v jídelně, i ve zborovně. Roky tady jako se mluví o nějaké přestavbě. My jsme škola, která je plná až na půdu. My vlastně, jako kdyby se možná ty personální našly, tak vlastně nemáme kde. No, tak v tom případě je možné třeba to řešit odpolední výukou skupinou, která bude ve vaší škole, ale nebude dopoledne, ale bude odpoledne, třeba. Mm-hmm. Nebo pak eventuálně distančně. I to je samozřejmě možnost, ale pokud by to šlo odpoledne, tak si myslím, že i to by bylo k užitku těm žákům, těm dětem. Aby využili by se volné prostory, které stát možná odpoledne byste mohli mít ve škole, no, za nějakou třídu. A určitě Středočeský kraj taky má množství určených škol pro jazykovou přípravu, protože to je povinností každého krajského úřadu a to, jestli to nemají na webu, neznamená, že ty školy nejsou určené, jo? Tak spíš obrátit se na krajský úřad, protože jako čistě teoreticky by měl ten žák absolvovat tu jazykovou přípravu v kraji, kam územně spadá, jo, po správnu. Jo, aby se to takhle nepřelívalo ze Středočech do Prahy a podobně. Takže Středočeský kraj má určitě určené školy, že to je povinnost, tak zkusit se informovat na odboru školství. Jo, dobře, děkuji.
Nebo vás odkážu na našeho koordinátora Michala Kryla, který s vámi věci ještě další možnosti probere a pomůže vám i se zorientovat v těch školách určených. A kontakty najdete na www.cizinci.npi.cz v kontaktech přímo. A kdybyste je nenašla, klidně mi napište do mailu a já vás propojím. Jo, a mám na něj kontakt. Jo, máte. Spolupracujeme. Jo, děkuji. Děkuju, děkuju. Tak, já tady ještě mám vyžlucený v chatu. Máme za prvé dotaz, jestli platí stejná pravidla pro SŠ, kdy se ptají ze střední školy, kde nastoupil 17-letý žák a neumí česky. Tak já bych teda odkázala na webinář, který bude příští týden 18., ve kterém budeme stejným způsobem procházet ta pravidla pro poskytování jazykové přípravy s kolegyní paní doktorkou Černíkovou, která vlastně má na starosti střední školy a z ministerstva a bude nám k tomu říkat, takže tam bych vás prosím odkázala, ta možnost tam nějaká je, ale je potřeba se podívat na ty parametry, které ta jazyková příprava pro středoškolské střední školy má. Tak, mohla bych se zeptat, jak je to se slovním hodnocením z češtiny a ostatních předmětů? Tak jestli můžu poprosit krátce k slovnímu hodnocení. No, je to úplně stejně jako s hodnocením u všech ostatních předmětů. Tam není žádný rozdíl, podle mého názoru. Jo? Tak jak hodnotíte ostatní žáky nebo v jiných předmětech, tak hodnotíte i žáky cizince nikoliv jiných předmětů. Ta základní pravidla jsou určena, pokud tedy hovoříme o slovním hodnocení na vysvědčení, tak základní pravidla jsou určena vyhláškou 48 základním vzdělávání. A detaily pak si učíte vy ve svém školním řádu. Děkuji za odpověď. Národní pedagogický institut nabízí k hodnocení žáků cizinců i webinář, takže pokud vás to zajímá, přijde vám v e-mailu zpět novazebním informace, kde můžete najít tohle vzdělávání. Všechno je bezplatné. Tak, na jakou podporu má nárok dítě v MŠ a pak dítě cizinec v přípravné třídě? Takže přípravné třídy, tak jestli můžu poprosit o odpověď. V přípravné třídě je minimální počet žáků a teda menší počet žáků než v běžné třídě. Pro zřazení tohoto žáka do přípravné třídy, respektive dítěte, hovoříme o předškolním vzdělávání, tak je na základě posouzení pedagogické poradny a proto tam není specifická nějaká jazyková příprava navíc než při běžné činnosti vzdělávací s těmito dětmi. A mateřské škole, tam to je, pokud jsou v mateřské škole alespoň 4 děti cizinci, tak vzniká povinnost školy zřídit skupinu pro jazykovou přípravu a poskytovat tuto přípravu minimálně, respektive ne minimálně, ale v dotaci 1 hodiny týdně, která je financována v rámci RVP, v rámci PH Max automaticky na základě vykázaného počtu dětí cizinců. Jinak samozřejmě ta příprava v mateřské škole probíhá v rámci běžné činnosti, běžného vzdělávání v mateřské škole. Ta 1 hodina může být rozprostřena do několika menších částí v průběhu týdne, tak aby to bylo přizpůsobené potřebám těch dětí. Tak. Dobrý den, vzděláváním méně než 12 měsíců se rozumí pouze v ZŠ, nebo je do tohoto počtu zahrnuta i návštěva MŠ u prvňáků? Je to pouze docházka v základní škole, mateřská škola se do toho nepočítá, čili ten žák může dostat podporu jak v mateřské škole v rámci toho posledního povinného roku, tak potom v první třídě, v tom celém školním roce první třídě na základní škole. A ještě tady byl dotaz na počítání 12 měsíců, jestli se počítá s prázdninami nebo bez prázdnin. Počítají se doškolní docházky, tedy do 12 měsíců i prázdniny? Jo, ano, ano. Jo, tak správně, tak děkujem. Tak a já dám zase pole tazatelům, takže paní Geržová, máte slovo.
Nevím, jestli se slyšíme. Slyšíme se teď. Děkuji vám. Já bych vás jenom prosila ještě o upřesnění v rámci toho dnešního nebo současného variabilního systému podpory žáků z OMJ. Tak pokud máme dítě v prvním ročníku z Indie a je v České republice 2 roky, tak to dítě nemluví úplně samozřejmě česky, takže máme postupovat podle vyhlášky jako dřív 27/2/16 a máme žádat poradnu o posílení těch 3 hodin českého jazyka. A nebo máme už uplatňovat nějakou tu podporu školní, abych se v tom trošičku zorientovala. Protože dřív jsme žádali vlastně školské poradenské zařízení právě o to posílení těch 3 hodin. Mm-hmm. Tak jestliže už tady je více jak rok, tak nespadá do toho nároku na jazykovou přípravu k začlenění do základního vzdělávání. Samozřejmě pokud byste byli školou určenou a ta skupina tam byla nebo byla poblíž určená škola, tak i to dítě, i ten žák může tam docházet do této skupiny, pokud to není na újmu kvality vzdělávání ve skupině. Pokud to možné není, tak samozřejmě je možné v odůvodněných případech a pokud tak poradna to posoudí, poskytnout nějaké podpůrné opatření pro žáky z odlišného kulturního prostředí. Já se jenom ještě zeptám, vy jste říkala, že to je prvňáček, ne? Prvňáček právě, no, ano. Tak prvňáček. Tím pádem má nárok na jazykovou podporu, že ten nárok se vztahuje k délce plnění povinné školní docházky v České republice. To znamená, že prvňáčci automaticky do toho spadnou všichni, protože plní povinnou školní docházku teprve teď od září 2023. Takže nejprve je žádoucí řešit jazykovou podporu nárokovou z vyhlášky. To znamená buď u vás, pokud jste určenou, nebo v jiné určené škole, pokud by to bylo možné, a až jako krajní možnost ty podpůrka s návštěvou poradny. Takže první jako škola máme uplatňovat ta opatření. Jazykovou podporu. Ano, ne už do té poradny jako první volbu, ale první jako škola. Dobře, děkuji vám. Děkujeme za odpovědi. Děkuji. Tak. Dáme slovo paní Lucii Novotné. Novotná, dobrý den, slyšíme se? Ano. Slyšíme. Já jsem se chtěla zeptat, my máme v současné době na naší základní škole 6 ukrajinských žáků. Vzdělávali jsme je průběžně, tedy už máme tady od té první vlny a po té válce, v rámci adaptační koordinátorky, tak to bylo na 1 měsíc, vždycky jsme měli z NPI. A pak tedy jsme je začleňovali postupně do těch jednotlivých předmětů. I jako individuální výuku jsme jim poskytovali a tak dále. Takže to byla naše podpora. Teď tedy jsme zavedli pedagogickou intervenci, kde těch 6 žáků tedy chodí a vycházíme tedy také z toho kurikula, nebo máme zkušenosti i z náplní těch hodin, co byly, co se nám osvědčily, ale měli jsme vždycky tedy určenou školu pro jazykovou přípravu, která probíhala distančně, ale bohužel od letošní rok nám škola poslala na naši žádost odpověď, že tedy letos nebude distančně zřizovat tuto výuku a bohužel my jsme dost jako nedostupní pro žáky nedostupné do toho města vlastně fyzicky opravdu dojíždět, že jsme obec okrajová, takže rodiče nejsou ani schopni ty děti tam doručit, dovést, protože jsou malé. Takže my vůbec nevíme teď, co máme dělat, že nenaplníme zřejmě ty hodiny vůbec. Ano, jak vy jste tady říkali, čeština jako druhý jazyk, ale prostě i co se týká financování a tak dále, nevidíme se z toho, takže co byste nám poradili, nebo jakým způsobem máme postupovat? No, pokud máte 6 ukrajinských žáků, kteří mají nárok na jazykovou přípravu, tak tím pádem splňujete tu hranici 5 žáků a můžete být i vy určenou školou, čili byste poskytovali jazykovou přípravu ve vlastní škole. Jo, takže je potřeba jednat s krajským úřadem, že máte ten minimální počet žáků, kde je větší než těch 5, a že byste teda chtěli být určenou školou a tu výuku pak můžete samozřejmě zajišťovat. A žáci nemusí nikam dojíždět. A nebude to ani distančně, bude to normálně prezenčně. Buď dopoledne, nebo odpoledne, to záleží, jak to bude vhodnější.
Ano, a, ale vlastně, co se týká toho financování tedy, tak to se to v škole platí z vlastních zdrojů, je to tak? Ne, financování neplatí z vlastních zdrojů, ale právě když se školu učinou, tak to financuje kraj, krajský úřad se své rezervy, která je na to vyčleněná, a takže ty pedagogické pracovníky vám zaplatí. Nevím, jaký jste kraj, každý kraj má svůj ekosystém nějakých žádostí nebo komunikace mezi krajským úřadem a určenými školami, nějaký způsob žádosti ohledně počtu pedagogických pracovníků a finančních prostředků, takže potřeba se obrátit na odbor školství krajského úřadu, kde předpokládám, že to mají i na webových stránkách nějakou informaci, jakým způsobem to udělat. Ano, my jsme z Českého kraje, určitě najdeme tedy a zkontaktujeme. Takže to je asi odpověď na to, co jsme potřebovali. Děkuju. Maječný, děkuju moc. Tak, Naďa Valoušková, máte slovo. Dobrý den, zdravím z Hranic na Moravě. Já mám takový dotaz, který jsem napsala i do chatu, takže kdybyste to náhodou četla, tak už radši ho nečtěte tedy. Můj dotaz se týká upraveného obsahu vzdělávání. Znamená to tedy, že žák může být uvolněn na maximálně 3 hodiny z vyučovacích předmětů, které si škola vytipuje, a místo nich tedy bude vyučován v českém jazyce? Pokud třeba dám příklad, bude mít v 9. třídě 2 hodiny německého jazyka, přičemž němčinu vůbec neměl, takže my ho uvolníme a bude tam mít češtinu a pak bude teda i na vysvědčení napsáno, že byl uvolněn, plus ještě nějaký jiný předmět, jo, aby to byly ty 3 hodiny, kde bude vyučován českému jazyku. Je to tak možno? Já myslím, že tady dochází k určitému smíchání dvou věcí. Jedna věc je jazyková příprava. Ta je určena pro žáky, kteří mají na ní nárok, to znamená, jsou plní docházku maximálně těch 12 měsíců. A ta probíhá jako mimo školní, mimo ŠVP, mimo RVP, úplně bokem, a je financovaná z krajského úřadu, úplně samostatně. Jo? A na tuto jazykovou přípravu jsou žáci z těch hodin uvolněni, pokud probíhá dopoledne, a na vysvědčení mají napsáno v těch předmětech buď uvolněn, pokud jsou uvolněni ze všech, jako to bylo v tom příkladě s tím tělocvikem, anebo tam mají nějaké hodnocení, ale hodnotí se jenom to, na co nebyli uvolněni, z čeho nebyli uvolněni. A vedle toho druhá možnost podpory, nebo další možnost podpory, ne vedle toho, ale zároveň, tak je možnost nahradit pro žáky cizince ten druhý jazyk, ne cizím jazykem pro našeho pohledu, ale češtinou jako druhý cizí jazyk. A pak jsou z tohoto předmětu hodnoceni. Jo? Bude to žák, který bude třeba z Ukrajiny nebo jakýkoliv jiný cizinec, ale nebude chodit na němčinu jako druhý cizí jazyk, který nabízíte ostatním českým žákům nebo ostatním žákům školy, ale můžete nabídnout pro tyto žáky češtinu jako druhý cizí jazyk, a ten cizinec si může místo němčiny nebo francouzštiny vybrat tu češtinu jako druhý cizí jazyk. A z tohoto předmětu je hodnoce. Je to v rozsahu stejném, jako máte ten druhý jazyk pro ostatní žáky, čili pokud to máte ve devoročnících, tak to je 3+3. Takže místo na 3 hodiny němčiny bude chodit na 3 hodiny českého jazyka jako druhý cizí jazyk a bude z tohoto předmětu na vysvědčení samostatně hodnocen, jako z každého jiného předmětu. Dobře, já se ještě zeptám, a když bychom ho neuvolnili z německého jazyka, ale byly by to z jiných předmětů, třeba dám příklad, 1 hodina chemie, 1 hodina dějepis, 1 hodina třeba výtvarné výchovy, tak tam se bude vyučovat český jazyk, ale nebude zvlášť uveden na vysvědčení. No, takhle to nejde. Ono ani u té náhrady druhého jazyka za češtinu, to není o uvolnění. Ten žák si prostě místo němčiny nevybere němčinu, ale vybere si češtinu, protože vy to nabízíte. Vy nabízíte, řekněme příklad, nabízíte francouzštinu, němčinu a češtinu jako druhý cizí jazyk, ale tu češtinu si může vybrat pouze žák cizinec. Jo? Čili vy z těch osmáků rozdělíte třeba na 3 skupiny, němčina, francouzština, český jazyk, a jsou z toho normálně ohodnocení. A je to normálně předmět klasický druhý cizí jazyk. Čili na vysvědčení bude mít někdo německý jazyk, někdo francouzský jazyk, někdo tam bude mít český jazyk jako cizí jazyk. A bude z toho samostatně ohodnocen. To není čeština jako taková, jako česká literatura, ale je to cizí jazyk, pro něj to bude
český jazyk. Jako úplně někoho jiného, to je německý jazyk. A tyto hodiny jsou financovány normálně v rámci PHMAXu a no tak. Dobře, já myslím, ale... že ještě je tam dotaz na podpůrná opatření. Že ty 3 hodiny asi kolegyně myslí, že jim předepsala poradna podpůrná opatření. No, ne. on nebyl náhradu. V poradně. Právě v těch pokynech se říká, že ti žáci nemusí být posíláni do poraden, že vlastně ten upravený obsah vzdělávání se dělá sama škola a že teda aspoň tak to bylo minulý rok, že si může vlastně vytipovat předměty, místo kterých on bude ten žák navštěvovat češtinu. Rozumím. Takže to je úprava pro Ukrajince. Rozumím, to je ještě něco jiného. To je ještě něco jiného, co vlastně platilo v plné míře teď do konce toho minulého školního roku, kdy je možné upravit školní vzdělávací program, ale jenom pro ukrajinské žáky. Ano, jenom pro ně. V podstatě jakkoliv. Jo, jak je potřeba, aby to ale směřovalo jakkoliv, jak je potřeba, aby to směřovalo k jejich začlenění do základního vzdělávání, k jejich adaptaci. Jo? Takže místo nějakých předmětů jim můžete dát třeba češtinu. Jo? Ano. Pak ale, potom ale, nebude napsáno a to vysvědčení pro ukrajinského žáka, já nevím, třeba zeměpis uvolněn. Ten tam prostě vůbec nebude, protože zeměpis neměl. Jo? Měl místo toho češtinu třeba, nevím, 6, 7, 8 hodin, nevím, ale tak to bude jedna známka z češtiny a pokud jste uvolňovali z zeměpisu z obou dvou hodin, nebo jestli máte jednu, nevím, tak tam prostě zeměpis vůbec nebude. On bude mít nebude. Jiné vysvědčení než ještě ostatní. Ano, o to se mi jednalo, to je to Ukrajinec. Dobře, děkuji. Báječný, tak děkujeme. Tak, paní Nikola Jančíková, je teda o vás zájem, vážení přátelé. Dobrý den, já se ještě jednou obracím s tou matrikou, protože jsem to možná řekla špatně, ještě jsem si to byla zjišťovat u kolegyně. My ten problém máme přímo v edukitu, u žákyně nebo u všech vlastně žáků, kteří už tady jsou déle jak rok, že nám tam háže azylant, žadatel o azyl, již neplatná hodnota, ale pořád jakoby ten žák tady je tím azylantem, tak nevíme, jakoby co s tím a proč to tam máme. Tak jestli vám to háže už přímo ten systém, který používáte, tak je potřeba se obrátit na správce toho systému. Dobře. Protože to asi nebude chyba matriky školské, která to vlastně na ten systém váš napojí, ale ty data vytáhne, pak se to tady zpracovávají, ale možná to bude problém toho, té aplikace, kterou na to máte. Takže možná se obrátit přímo na to vašeho dodavatele nebo někoho, kdo s vámi řeší technické problémy v této aplikaci. Dobře, děkuji moc. Tak děkujeme za odpověď. Tak paní Daniela Snítilová, máte slovo. Dobrý den, já bych se potřebovala vrátit těm přípravným třídám. Pokud dítě po přípravné třídě nastoupí do první třídy a znalost češtiny nebude dostatečná, může teda začít tu jazykovou podporu čerpat v první třídě? Ano, může, protože přípravná třída není povinná školní docházka, to je předškolní vzdělávání. Takže se to nepočítá do toho limitu těch 12 měsíců, čili může začít v první třídě čerpat podporu v jazykové skupině. Skvělý, děkuju. Děkujem. Paní Šicová Michaela. Doufám, že mě slyšíte. Dobrý den. Já slyšíme. Týká se to teď toho nového zařazení češtiny jako druhého jazyka. My jsme se to teda došlo podali, ale v tuhle chvíli, ačkoliv máme poměrně dost cizinců, tak nejsme schopni pro jednoho žáka tuto skupinu vytvořit. Tak se chci zeptat. A nejsme schopni to vytvořit ani jako volitelný předmět, protože těch jazykářů toho druhého jazyka nemáme tolik, abychom mohli spojovat ročník. Chci se teda zeptat, jestli tam je problém, že to dítě normálně na ten jazyk docházet bude. A v případě, že těch dětí v té skupině budeme mít více, v některých třídách máme třeba 6 až 8 cizinců, tak v tuto chvíli ten druhý jazyk, jako český jazyk, otevřeme. Ale v tom případě, když tam máme opravdu jednoho cizince, tak nejsme schopni tenhle ten předmět otevřít. Tak jestli tohle je nějaký problém? Vy ten předmět můžete otevřít, i když takhle, vy můžete ty žáky sestavit z různých ročníků a tříd, jo. Tam není potřeba, aby to bylo v jednom ročníku. No, tam ale takže klidně můžete sesypat se všech ročníků druhého stupně, nebo respektive takhle, v těch ročníků, kde máte druhý cizí jazyk, čili 8, 9, možná 7, nevím, jak to máte nastavené, tak je můžete sesypat do jedné skupiny.
Tam máme ale problém v tom, že vlastně každá ta třída, ten druhý cizí jazyk se učí v jinou hodinu, protože nemáme tolik jazykářů, kteří by byli schopni v rámci 6 tříd to učit najednou. A asi nelze přerušit vyučování dítě, pustit na jednu hodinu domů a tohle to dát jako v rámci sice povinné výuky, ale úplně v jiném čase, že jo? To jako organizačně zase už je pro nás hrozně složité. Ano, to může být problém, že organizačně to nedáte dohromady, nebo velmi těžko, to je pravda. Je to prostě možnost, která závisí na některých jako vlivech v té škole, ale možnost to je a ani by nevadilo, že to bude jako jeden žák, protože pokud to bude, protože to není, ten druhý cizí jazyk není volitelný předmět, to je povinný předmět, kde neplatí tak jako u volitelného to minimum 7 žáků. Tady teoreticky může být i jeden žák, když na to takže přijde. Když učitelskou kapacitu, tak i pro jednoho žáka můžu otevřít tu skupinu bez ohledu na to, jestli v tu chvíli teda to dítě třeba na tu hodinu dorazí nebo ne. Takže pokud prostě dítě nedorazí, mám skupinu o jednom žákovi, ta hodina ale vlastně vzhledem k tomu systému jakoby proběhne. No ono to, ono ta hodina je plně povinná, čili on se musí omluvit, ne, že tak jen tak nedorazí, ale standard. Prostě se musí omluvit, ano. Samozřejmě musíte mít rezervu v PAMAXu, abyste mohli to určitě zaplatit, abyste mohli tu hodinu započítat do té rezervy PAMAXu mezi PH školy a PAMAX. Pak to teoreticky možná je i při tom jednom žáku. Moc děkuji. Děkujem. Tak já posunu se zase k dalšímu tazateli, k další tazatelce. Martina Grůlová, máte slovo. Dobrý den, pedagogicko-psychologická poradna. Chtěla jsem se zeptat, my stále řešíme, teď jsem slyšela, že je možnost tedy nahradit cizincům druhý češtinou jako druhý cizí jazyk v rámci toho povinného druhého cizího jazyka. Do jaké míry se k těm dětem takto přistupuje? Protože tady máme spoustu takových těch cizinců, kteří jsou dlouhodobě v České republice, rodina příliš pro osvojení češtiny nedělá, děti se nám moc neposouvají a my jim potom dáváme vlastně ještě druhý cizí jazyk. Dosud to bylo podmíněno vyšetřením v poradně, doporučením pro tuto oblast v rámci stupně PO3 individuálním vzdělávacím plánem. Tak jestli se v tomto něco mění, nebo to zůstává pořád stejné? No, v tomto, co říkáte, to zůstává stejné, ale je to trochu jinak. Si myslím, tam pro cizince nebylo nutné vyšetření v poradně, tam se ta náhrada mohla udít, ale nikoliv za český jazyk, ale za ten první cizí jazyk, jo, u cizinců. Tam ta náhrada byla možná už teď, je možná stále, takhle, bez nutnosti vyšetření poradně. A nově se tomu přidává možnost nahradit druhý cizí jazyk češtinou. Možná tam vadí to slovo náhrada, nebo je to možná z vašeho pohledu zase trošku jiné slovo, v jiném významu, než se používá jinde. On má prostě místo, že může ta škola nabídnout ten druhý cizí jazyk češtinou, což doposud nebylo možné. Týká se to ale i dětí, které se, dejme tomu, v České republice narodily, nebo už se tady vzdělávali celý první stupeň a pořád ještě na druhém stupni prostě nemají tu češtinu úplně tak, jako aby bylo i tyto děti to mohou mít jako... Týká se to cizinců a je to na uvážení ředitele školy. Takže prostě my jako poradna se k tomuto vůbec vyjadřovat teda nemusíme, a když se škola rozhodne, že někomu, říkám i tomu, kdo se tady opravdu narodil, jako jo, ale má rodiče oba dva cizince, ani jeden z nich není rodilý mluvčí český, tak pořád i tyto děti můžeme k ním přistupovat jako k cizincům a můžeme jim tedy nahradit ten jazyk v rámci školy bez posvěcení poradnou. No, poradna se vyjadřuje pouze k podpůrným opatřením. A toto není podpůrné opatření. Člověk vám se takové dítě vůbec nedostane. Čili vy vlastně nebudete se mít k čemu vyjadřovat, protože k vám nepřijde. Není to potřeba. Ale já ještě v těch metodických pokynech, které vyšly v září roku 2020, bylo, že nahradit obsah druhého cizího jazyka jiným obsahem je pouze u žáků s lehkým mentálním postižením, včetně cizinců. To máte pravdu, ale to je něco jiného. To jsou žáci, kteří mají mentální postižení a tam se jedná o náhradě obsahu nějakého něčím jiným, vhodnějším pro ně. Ale to je úplně něco jiného. Tam možná jako tam je právě podmínka, že nahrazovat druhý cizí jazyk můžeme pouze u žáků s lehkým mentálním postižením. No, ale tam možná vadí to slovo náhrada, kdy
Je to na základě vyšetřeních poradně a jedná se o žáka s mentálním postižením. Tady je použito také slovo náhrada, možná třeba vašeho pohledu nevhodně, ale není to, že by se... To není náhrada jednoho vzdělávacího obsahu za jiný. To je prostě možnost výběru místo druhého cizího jazyka, který je cizí z našeho pohledu, českého žáka, vzdělávat jiným jazykem, taky cizím, ale z pohledu toho cizince, a tím pádem je to jazyk český. A není to nutné, on samozřejmě ten cizinec může mít německý jazyk, ale pokud by chtěl a škola to nabízí, tak si může místo toho zvolit český jazyk, i když český jazyk je pro nás jako jazyk vyučovací. V tom je ta náhrada, či je to vlastně nemožná třeba náhrada, ale jako možnost jiné další volby pro žáka, kdy si zvolí ten jazyk podle toho, co je pro ně lepší. Takže pokud nemá rodný jazyk češtinu, tak prostě se ho to týká. Ne, je to možná žák cizinec. Takže dobře, ale já se ptám právě na ty, co se narodili v České republice. Ale rodiče prostě nemluví ani jeden česky. A ty děti už jsou tady dlouho, vzdělávají se dlouho, ale pořád ta čeština prostě... Ten předpis ale hovoří o tom, že to musí být žák cizinec. Nehovoří o tom, kde se narodil a co se s tím dělo, než nastoupil do základní školy, jak se vzdělával. Žák cizinec. Dobře, takže pokud splňuje prostě legislativně, že je cizinec, tak je úplně jedno, jak dlouho tady je, ale může to mít. Ano. Samozřejmě je tady vede to ten ředitel školy, který posoudí za takovou tu možnost svým žákům bude nabízet a ty další podmínky. Děkuju moc. A ještě pokud je to v jeho nejlepším zájmu, to znamená, že se vždycky vyhodnocuje, jestli v tom daném konkrétním případě to bude pro něho přínos nebo ne. Dobře, děkuju. Děkuji za doplnění. Tak, paní Kamila Faruzelová. Faruzelová, dobrý den. Slyšíme se? Slyšíme. Dobrý den, já se moc omlouvám, asi se budu ptát možná zase na podobné věci, ale ono je to velice složité, tak zkusím rychle. Máme holčičku, která je z USA, ale žijí tady už dále, chodí teď do druhé třídy a s paní učitelkou se dorozumí, ale čeština je pořád lámaná a angličtina pro ní z našeho pohledu není smysluplná, tak jsme se chtěli zeptat, jestli teda pro ní právě by byla vhodná ta čeština jako druhý cizí jazyk místo angličtiny, jestli to takto je možné, pokud bychom to měli v ŠVP jako předmět, který by se u nás vyučoval. Jak to říkáte, tak to možné není, protože ta náhrada je možná pouze u druhého cizího jazyka, to znamená až na druhém stupni. V tomto případě se jedná o první. My máme druhý cizí jazyk od první třídy. My máme vlastně dva cizí jazyky od první třídy, ale my jsme mysleli místo angličtiny. Ona je angličanka vlastně, mluví anglicky, to je její mateřský jazyk. Tak jestli je toto možné a jinak by měla místo toho další cizí jazyk by měla němčinu, oni tam mají. Protože u nás mají děti od první třídy dva cizí jazyky. No, a vy máte jako povinný ten druhý cizí jazyk? Ano. No nicméně to máte jako navíc, protože RVP nehovoří, neukládá povinnost, nebo nemá tam žádnou možnost té povinné části tam mít druhý cizí jazyk, tam je jenom první cizí jazyk od třetí třídy, čili vy to musíte mít z disponibilní hodin, předpokládám, dotované, ten druhý cizí jazyk, i ten první konec konců. Pak ale to asi nebude ten druhý cizí jazyk, který je stanoven v učebním plánu pro druhý stupeň, a není tam možná tato náhrada, si myslím. Jo? Tato náhrada je možná jenom tam, kde je v učebním plánu, v rámci učebního plánu druhý cizí jazyk a to je na druhém stupni, v dotaci celkem 6 hodin na druhém stupni a tam ta náhrada je možná. Vy to máte jakoby, ten druhý jazyk už od první třídy, ale braný z disponibilních hodin. Škola, takže to tam takhle máme od první třídy dva cizí jazyky. A, takže bude mít normálně angličtinu, takže pro ní v podstatě ona je tady už druhý rok, je ve druhé třídě, s paní učitelkou se domluví, i když má lámanou češtinu, ale domluví se, takže pro ní vlastně není No.
Jako ta náhrada, to u tady toho případu nefunguje, to na to není dělaná, ale samozřejmě je možné, že vy si prostě pro ní vytvoříte předně český jazyk, jako jste si vytvořili ten druhý cizí jazyk z disponibilních hodin, tak vedle toho můžete pro ní postavit další volitelný předmět nebo ještě další předmět. Jako tak, a vy jste škola veřejná nebo jste škola soukromá? Veřejná. Pak se ale musíte vejít do PA Maxu, pokud byste vytvořili další jako paralelní předmět. Takže by to prostě bylo něco, jako dejme tomu bylo doučování nebo něco takového v rámci té češtině. Nevím, jestli doučování je úplně jako ta správná volba, záleží, jak to chápete, to doučování. Pokud to bylo jako nepovinný předmět, tak to se z PA Maxu nehradí, ale samozřejmě vytvořit můžete, to není problém. Takže rozhodně nemůžeme ji nahradit češtinou, tu angličtinu v této situaci. No. A to byste ji nahradili natrvalo nebo na tu přechodnou dobu? Byste o tom přemýšleli? Asi na přechodnou dobu, protože momentálně vlastně, když se děti v té angličtině učí úplně základy a ona je angličanka, tak pro ní je ta hodina, samozřejmě, že je to hravou formou, takže ona se tam nenudí, to určitě ne, ale smysluplnější by pro ní byla ta čeština. Tak jenom jsme právě přemýšleli, v podstatě, když ona je tady druhý rok a s paní učilkou se domluví, tak vlastně z toho, co jste tady všechno vyjmenoval, jsem pochopila, že vlastně no. Nic... Já si myslím, že vy prostě můžete zařadit místo do angličtiny do té češtiny, protože to, co tam děláte na tom prvním stupni, ten druhý cizí jazyk, tak to není jako povinnost. Vy to máte navíc v podstatě jako vaši volbu, vaší školy. Takže podle mě není povinnost, aby na tu angličtinu absolvovala a vy ji prostě můžete zařadit na některou hodinu, když je ta angličtina, tak do třídy, která má češtinu nebo prostě na tu výuku zajistit, ale jak říkám, protože to není povinnost, tak to udělat můžete a je to na vašem uvážení. Asi by bylo dobré, kdybyste to třeba nějakým způsobem lehce zmínili VŠVP, tuto možnost pro žáky cizince, ale myslím si, že ji můžete zařadit do jiné skupiny než ostatní. Stejně jako třeba, když je to žák nadaný, tak je se může zařadit třeba na matematiku do vyššího ročníku a není to o nějaké náhradě nebo něčem takovém, ale je to prostě, že využijete jeho nadání a potenciál v nějakém oblasti, nějakém předmětu a zdraváte ho v jiné skupině. To můžete udělat. Dobře, a ještě rychle, abychom se ujistili, protože někde jsme slyšeli, že vlastně každý žák, který má odlišný mateřský jazyk, který nemá mateřský jazyk češtinu, takže škola je povinná mu nějakým způsobem podporu češtině zajistit. A teď se tedy chci ujistit, pokud je ten žák u nás, to je, navazuji vlastně na to, na co se ptala ta paní z PPP, pokud je to žák, který má rumunskou národnost, maminka je Rumunka, tatínek je sice Čech, mluví se ale doma anglicky, protože takhle vlastně to je dorozumívací jazyk, chlapec je už v 7. třídě a ta čeština spíš klesá, než aby stoupala, protože se mluví hodně anglicky. My ale nemáme z toho, co jste říkal, žádnou povinnost mu vlastně poskytovat, jako můžeme samozřejmě, ale není to žádná povinnost, takže nemůže se stát, že by někdo nám to nějak vyčetl, že tomu chlapci neposkytujeme podporu. Pochopila jsem to, takže vlastně podporu musíme poskytovat těm dětem, které jsou tady méně než 12 měsíců a špatně se domluví s učitelem. No, vy tomu žákovi tu podporu poskytujete tak jako tak v rámci obecně vzdělávání. Ano, to ano. Takže není to jako nějaká extra další nároková podpora, která je přiřazována žákům cizincům ze školského zákona, ale vy tu podporu poskytujete obecně, protože toho žáka vzděláváte a dostanete u nich těch výsledků, které mají mít v češtině, takže tam by to mělo být jako součást běžného vzdělávání. Dobře, děkuji. Tak, já se omlouvám, pracuji na dvou stavech. Tak, já poprosím, dám slovo Jitce Slavíčkové. Dobré odpoledne, slyšíme se. Měli bychom dotaz. Máme ukrajinskou žákyni v 9. třídě.
je tady druhým rokem. Nepatří mezi ty, kteří by měli úplně tu nedostatečnou znalost, ale domnívali jsme se, že by bylo potřeba opravdu posílit tu její znalost češtiny. A máme dotaz, jestli by to šlo vyřešit tím, že jestli by nějaká byla možnost, že by byla uvolněná z hodin německého jazyka jako druhého jazyka a v tuto dobu pracovala, protože nemáme dostatečný počet jazykových učitelů, s asistentkou na zdokonalování jazyka. Jestli by šlo, že by třeba buď na základě vyšetření z poradny, nebo jestli my můžeme napsat, že je uvolněná v tom německém jazyce a ona se zdokonalovala v té češtině, protože nastavit tu češtinu jako druhý cizí jazyk, na to nemáme kapacity. Jestli teda jsem se srozumitelně... Můžete ji nahradit ten druhý cizí jazyk češtinou a říkáte, že ale není, kdo by to vyučoval u vás. Je to tak. Máme malý sbor, jsme malá škola. Dobře, a byla by možnost tu žákyni na tu dobu, kdyby neměla ten cizí jazyk druhý, ale na tu češtinu zaradit do nějaké třídy, kde probíhá čeština? To jsme zatím neskoušeli. Že by bylo vlastně jakoby v té třídě, aby tam individuální přístup toho učitele, pokud by to bylo možné. S učitelem, s pedagogickým asistentem by dostane teda pokyny od učitele a práci to nemůže být. Já si myslím, že samostatně pedagogický asistent, nevím, jestli může učit, teď si úplně jsem tím jistý, já myslím, že spíš asi ne. Ne, že by učila, že by tam jako vypracovávala věci s pomocí toho pedagogického asistenta. Takže no, jedině, že to by... asi takhle ne, protože ona by tím vlastně přišla o tu výuku, že ona má nárok na, nebo ten žák nebo žáky, nevím, má nárok na výuku vedenou pedagogem. To ano, by bylo vlastně takové, jakoby samostatná práce. Pokud by to mohlo být, jako, že by byla zrazená do hodiny češtiny v nějaké třídě, kdyby teda měla individuální přístup od toho vyučujícího plus třeba toho asistenta, tak by to asi možné bylo. A potom nějak to uvolnění z toho druhého cizího jazyka, z té němčiny, to je, by bylo potřeba řešit jak? Stačí, že my jenom uvolníme, nebo je potřeba... A teď mi řekněte uvolnění pro jaký účel? No, že ona by místo těch hodin němčiny chodila právě do těch hodin českého jazyka, do těch jiných tříd. No, tak to právě není uvolnění, to právě ona by nahradila. Ale ona by nemohla být klasifikovaná z té němčiny. To je jasné, protože místo němčiny by měla tu češtinu. Aha, to by byla hodnocená z té češtiny právě. Češtiny jako druhý jazyk. Aha. S tím, že byste dokázali to udělat tak, že by ten jeden vyučující ve třídě, kde probíhá třeba čeština, byl schopen se jí ještě nějakým způsobem individuálně věnovat a tím pádem byste jakoby zajistili tu výuku češtiny jako druhého jazyka. Aha, takže tak to by to šlo. A pak by neměla tu němčinu ani uvedenou vůbec na tom vysvědčení. Ano, ta by tam nebyla, tam by byla čeština jako druhý jazyk. Aha. Jako cizí jazyk. Uh-huh. Dobře, děkuju. Asi jsme to... A ještě bych teda, když mám slovo, je potřeba nějak dokladovat, tak jak bylo v tom kurikulu, vlastně ten test pro ty žáky z Ukrajiny. Je nutný tady ten test dělat, nebo stačí jenom nějaký ten pohovor? Je potřeba to dokladovat, že jsme nějak ověřovali znalost českého jazyka tady u těch ukrajinských žáků? My jsme si říkali, že bychom ten test udělali. No, jestli myslíte ten, řekněme, krátký zjišťovací rozhovor, abyste mohli říct, jestli ten žák má nebo nemá dostatečnou znalost českého jazyka, je to ono, co myslíte? Tam v tom kurikulu bylo několik stránek přímo jako test, úroveň 1, úroveň 2, obrázky, doplňování. Nebyl to jenom rozhovor, ale bylo to i písemné. Tak jestli je nutné tady toto, nebo jenom stačí, jakože my víme, že ti žáci jsou již teda na nějaké té úrovni. No vy musíte toho žáka hodnotit, takže nějaké zjišťování výsledků vzdělávání musíte provést. To, jak to uděláte, záleží na vás. Jo? Ne, nám šlo přímo jako o ten test, že tam je takový jako uvedený, tak já teď úplně přesně nemám v hlavě, jaký test tam přesně je, možná já vám do toho vstoupím.
Já vám do toho, když tak vstoupím trošku, protože to už jsou hodně jako věci spíš na individuální podporu, takže kdybyste potřebovala, paní Slavičková, jsme k dispozici jak kolegové z NPI na jednotlivých krajských pracovištích, tak já můžete zavolat a vyjasníme si to, protože to už... Tam jde o ten test v kurikulu a ten je ke zjišťování úrovně, jazykové úrovně žáků před tím, než se zařazují do jazykové do skupiny pro jazykovou přípravu. Takže to bychom si vyjasnili spolu, ale já si myslím, že teďka klidně se na nás obraťte a pomůžeme i s tím systémem nebo s tím kudikam, protože tam jsou důležité věci, které už zbytečně teďka bychom si dolaďovali, kde jsou cizinci, kdo je Čech, kdo je cizinec a tak dále, v jaké jsou třídy a tak. Takže klidně se ozvěte a my to ještě doladíme s vámi. Jo, není problém. Tak, mějte se pěkně, nashledanou. Tak, nám došli hlásící se, všichni dodrželi celkem i čas webinář, za což velmi děkujeme. Ještě je tady poslední otázka a ta se vždycky objevuje pořád. Jak je to, a tady je to volitelný předmět čeština jako druhý jazyk, jak to je, když by v půlce roku v tom volitelném předmětu, kde je těch 7 žáků, kdyby dva žáci odešli, kdyby se počet klesl z průběhu školního roku pod těch 7? Ten počet platí při vzniku skupiny, pro vznik skupiny. Dobře, to je zásadní informace a tou bych skončila dneska. Takže já všem moc poděkuju za to, že jste se aktivně podíleli na výrobě webináře, protože nejdůležitější jsou vlastně vždycky otázky z toho terénu, protože to přesně kopíruje to, co potřebujete vědět. Takže děkuju všem, že se aktivně podíleli. Děkuju panu Pohořelému za trpělivé odpovídání otázek a vstřícnost, kterou projevuje stále k tomu řešení téhle otázky. Děkuji moc Olze Junové, která už není vidět, má jenom JO kolečko na obrazovce, za velký support jak v povídací části, tak ale i v chatu, který je pro vás stále přístupný a můžete si i projít otázky dalších kolegů. Kdybyste cokoliv potřebovali, Národní pedagogický institut je vám k dispozici, jak kolegové na krajích, tak já. Nebojte se ptát, volat, jsme tu opravdu pro vás stále a neustále. Všem moc děkuju a přeju vám hezký zbytek dne a klidné další dny školního roku.